Stává se vám někdy, že znovu a znovu se přistihnete, že děláte nebo prožíváte něco, co se vám vůbec, ale vůbec nelíbí? Já myslím, že všichni tyhle chvíle známe, že prožíváme situace, které nás vedou k určitému druhu bolesti, utrpení, nebo že děláme něco, co přináší bolest a utrpení a jenom se u toho pozorujeme a říkáme si, co to má být už zase. Tyhle situace souvisí s tím, jak jsme v sobě uvnitř nastavení. A tohle nastavení do velké míry je podmíněné tím, jak jsme vyrůstali, jaké jsme měli dětství, jaké jsme měli dospívání. Dokonce sem patří i doba ještě předtím, než jsme se narodili. A dalo by se to popsat jako takový určitý otisk, který jsme získali v průběhu našeho života, a který do značné míry ovlivňuje, jak prožíváme různé situace a svůj vlastní život i o mnoho let později. Nicméně, tenhle otisk, který v mnoha případech není úplně ideální a vytváří nám zkušenosti plné bolesti, naštěstí není jednou provždy daný. A my ho můžeme měnit. My si můžeme vytvořit jinou strukturu svého vlastního vnitřního naladění. My ho můžeme takzvaně přepsat. A to je něco, o čem vám chci dát vědět, protože já často třeba i v práci s páry vnímám, že část té bolesti nebo trápení, které nacházíme ve vztazích, souvisí s nějakým chováním druhého partnera nebo partnerky, ale velká část z toho jenom z části souvisí s tím druhým a z velké části souvisí s naším vlastním vnitřním nastavením. A my, když v sobě něco přenastavíme, tak někdy zjistíme, že nejenom nás to chování druhého už najednou neirituje, nestartujeme, ale dokonce si můžeme všimnout, že třeba ta naše drahá polovička už nedělá něco, co nás předtím iritovalo. To znamená, že naše vlastní vnitřní proměna, vlastní vnitřní přenastavení se může někdy až zázračným způsobem odrazit i v tom, jak se k nám chovají druzí. A já vás v souvislosti s tím, co říkám, chci pozvat na odpoledne nebo spíš podvečer večer, kdy spolu s Richardem Bojíkem pořádáme první virtuální přepis limbického otisku. Je to takový několikahodinový workshop a vedená meditace, kterou pořádáme už mnoho let, ale příští neděli 23. května ji poprvé povedeme online. A povedeme ji jako živý seminář, ze kterého nebude záznam. Takže to bude přímá zkušenost v danou chvíli pro skupinu účastníků, kteří se právě na tu neděli od 5 hodin přihlásí. A my vás provedeme zkušeností, informacemi, vysvětlením, jak to probíhá, a takovou velmi hlubokou vedenou vnitřní cestou nebo meditací a dalšími několika prvky pro ukotvení toho prožitku, tak, abyste si mohli prožít velmi hluboký zážitek, který slouží tomu, abyste si představili svoje vnitřní naladění a posunuli se víc k tomu, abyste ve svém životě prožívali místo bolesti a utrpení, radost a potěšení. Jak říká i Elena Tonetti, která přepis limbického otisku vytvořila, a my v jejím jménu tuhle zkušenost moc rádi předáváme dál. Je to přepis limbického otisku, který můžete absolvovat a nebo si i zopakovat vy, kdo už jste s námi na přepisu byli, z pohodlí svého domova nebo kdekoliv se zrovna budete nacházet. Budete k tomu potřebovat nerušený prostor, ve kterém můžete pohodlně sedět nebo ležet, ve kterém se můžete chvíli i také pohybovat a tančit a ve kterém můžete tím pádem poslouchat i zvuk a hudbu, tak abyste nikoho nerušili,
Takže si možná zvolíte sluchátka nebo budete v prostoru, kde zkrátka můžete být nahlas a budete potřebovat případně podložku na ležení, možná něco teplého na sebe, aby vám při té poměrně dlouhé meditaci nebylo chladno. A my se na vás moc těšíme. Nenechte si tuhle zkušenost ujít, je to něco, co předávám velmi ráda. A teď jsme měli od září dlouhou pauzu, kdy žádný přepis limbického otisku nebyl. Takže tenhle květnový virtuální přepis limbického otisku je první po velmi dlouhé době a až do pátku 21. května je navíc za zvýhodněnou cenu. Takže doporučuji, abyste se přihlásili rovnou, protože kdo se bude hlásit už během víkendu, bude platit plnou cenu, která k tomu přepisu patří. Tak se na vás budu moc těšit a nechte se pozvat, nechte se překvapit a pojďte mezi ty, kteří s přepisem udělali krásnou zkušenost ve svém životě, nejenom během té samotné meditace, ale i s efektem, který to na jejich život mělo. A moc si přeju, aby tímhle způsobem inspiroval ten přepis limbického otisku i vás.